Zdravím, já jsem Superkrvaťák a dámy a pánové, vítám vás u dalšího dílu ze seriálu recenzí na tanky ve hře World of Tanks. Dnes se podíváme na jeden těžký československý tank a možná si řeknete, no tak ty všechny známe. Ale možná, že vám unikl, nebo unikla možnost získat devítkový těžký československý odměnový tank TT-130M. Kdybyste nevěděli, tak je to tank za žetony z Battle Passu. Aby řekl pravdu, já teď nevím, kolik přesně stál. Buď 20 nebo 28 žetonů, ale ono se to zaprvé v průběhu času může změnit, VGčko to mění, a nebo ne. Každopádně já jsem ho kupoval ještě s tím americkým TDčkem, co tam je, buď 20 nebo 28, protože dohromady jsem utratil asi 48 žetonů. Ale to není podstatné, to si najdete, co je to vlastně za tank. 130 mm dělo, tak jak napovídá název toho tanku, to je to, co by vás mělo zajímat, 490 alfa. Je to v pohodě, ale bavíme se tady přece jenom o týru 9 a tam už je spousta strojů, co mají desítková děla a třeba i tu alfu větší. Takže jako za 5 kilo dát ránu, to určitě je fajn, ale nikdo si z toho na zadní část těla nesedne. 244 peněz základní municí, opět je to něco, co jako se neskledává s nějakým velkým nadšením, a 306 peněz na goldu, což jsou APCRka, základ jsou APčka. Jo, jako jsou to hodnoty, se kterými se samozřejmě dá fungovat, nicméně proti desítkám, jako na goldu, ještě když máte to APCRko 306 mm, uvidíte sami, že dost často to stačit nemusí. Doba nabíjení nic moc, jako DPMko obecně u tohle stroje není žádná velká hitparáda. Já to tady bez buchet vybustil na 2159 poškození za minutu, jako nic extra, ono je to dost podprůměr. Přesnost 0,4 naprosto to odpovídá, jo. Tenhle ten stroj skutečně je schopen hodně moc netrefovat a dost vás to bude štvát. Čas zaměření 27 sekundy, s tím jsem asi v pohodě, prostě když máte Alfu 490, nemůžete asi měřit sekundu, sekundu a půl. Bohužel nemůžu říci, že by tenhle ten stroj to nahrazoval třeba to, co jsem, řekněme, označil za nic moc, nebo podprůměr, nebo špatné, tak nemůže to nahradit ani třeba skupení děla. No, minus 5 stupňů, to fakt není dobrá hodnota, 20 stupňů zdvih, to už je samozřejmě OK. V podstatě tenhle ten stroj se vyplatí hrát jako takový ten, co vyleze v ideální okamžik, kdy nepřítel na vás nevyvíjí nějak pozornost nebo nějakou aktivitu, anebo se kouká na někoho jiného, šoupnout tam tu ránu za 500 a zase zalézt. Ale hlavně zalézt jakoby tak, aby na vás nepřítel nemohl, anebo kdyby vyjel, tak by strašně dostal, takže raději nevěd. V opačném případě jeden versus jeden, vy budete hledat neustále sklopení děla, jo, když tam bude nějaký terén, potom penetrace, když to bude něco typu IS-7, a pak bude problém ještě s DPMkem, protože pravděpodobně poškození za minutu bude nepřítel mít lepší než vy. To nejsou úplně ideální vyhlídky, že? Nicméně, tenhle ten stroj, možná jste si všiml, možná ne, oplývá něčím, čím oplývají Číňané, čínské heavy. To znamená tady ty přídavné trysky, které vám umožní pohyb. Pohyb navíc, rychlejší pohyb navíc v počtu 4 kusů, respektive 4 těch boostů na rychlost. Co se týká, a ještě se k tomu dostaneme, co se týká HPK, tak žádná velká hitparáda, 1850, spousta, většina devítkových heavin má tak 2000, něco přes 2000, lehce po 2000, jo, 1950 až 2050, tak nějak. Takže 1850 zase jako ztrácíte. Je to takové to u tohohle tanku, že vy třeba nemáte to úplně nejhorší, ale vždycky je to oždibíček horší než ten průměr. Oždibíček zase o kousek. A po ono, když to pak všechno sečtete, tak zjistíte, že 8 z 10 parametrů je vlastně jako podprůměr. Ani ne ten průměr, takže podprůměr, a ten výsledek je jasný, jo? Protože nepřítel, no nepřítel, nejenom nepřítel, prostě zkrátka ty ostatní heviny mají třeba 3-4 parametry podprůměrné, dalších 5-6 průměrných, 2-3 třeba nadprůměrné, jo, a z toho se nějak uživíte. U tohle tanku je skutečně obtížné najít něco, co byste vyloženě jako označili za wow, tohleto ta konkurence tak dobré nemá, nebo tohleto je o něco přece jenom lepší, než má konkurence. Pojďme ještě se podívat na pancíř jako 300 mm na věži zepředu, no ale samozřejmě nemusíte hádat třikrát, tady tenhle ten weak spot je skutečně, mu ta bradavice je skutečně weak spot a tam vás bude každý pálit. Je pravda, že na nějakou větší střední vzdálenost, když sebou mrskáte, tak jste schopni ocinkat mnohé a ještě tam máte vlastně tady tyhle ty pláty předtím. Takže jako ta věž
jako funguje, no, ale musíte schovat spodek, protože tam tedy vám to pořádně nakouří. Pojďme na tu mobilitu. Mobilita je bídná. To je smutné, ne? Protože tenhle ten stroj, vy tady vidíte 37, 75, wow, kravaťáků, to je pohoda, prostě, jestli to je hevina, tak a jede to skoro 40, tak žádný problém. No jo, jenže ono v základu TTčko jede 30 km za hodinu dopředu a 14 dozadu. A já tady mám skoro 38 dopředu a skoro 18 dozadu. Proč? No protože mám tady v tom sekundárním slotu turbo a ještě navíc polní vylepšení to vylepšuje. Takže proto tahle ta celková hodnota, jinak v základu 30 a můžu vám říct, že jako naprosto se to plouží. A pro srovnání, co je ještě horší z hlediska pohyblivosti na týru 9 mezi těžáky? Jednoduše si odpovíme, nebo já odpovím, je to typ 4 Heavy a je to, jestli se nepletu, Moisher. Nic horšího není, takže tyhle ty dva tanky a pak je právě TTčko. Takže pohyblivost skutečně ne. Ještě, že máte ty raketové trysky, které vám pomohou. Pomohou vám tak, že čtyřikrát můžete boostnout tu rychlost, znamená můžete vystřelit nebo ještě zrychlit a zrychlíte tedy na údajně 56 km za hodinu, řekněme ta 50-52 je tak jako reál, OK. A na jak dlouho? Na dlouho. 10 sekund, to podle mě není vůbec špatné a kolikrát se mi stalo, že tenhle ten stroj díky tomu, díky těm raketovým tryskám jsem mohl, díky tomu, že to má těch 10 sekund, tak jsem mohl odjet ze situace, kdybych prostě chcípnul. Jo, nepřítel by mě tam udolal. Takže já jsem odjel, použil jsem to, otočil se, třeba jsem schytal jednu ránu, já nevím, za 400, ale přežil jsem a mohl jsem pro ten tým a pro své vítězství, pro naše vítězství ještě něco udělat. Určitě tohleto je nadstandardní, určitě tohleto je něco, co je super a co můžu pochválit. Takže 4 užití po dobu 10 sekund, určitě se vám to hodit bude. Potom maskování asi netřeba řešit, dohled bohužel, zase mám špatné zprávy, 380 metrů základu, což znamená, že zase patříte do té skupiny, hádejte co, no nejhorších z hlediska těch devítkových hevin. Takže tak, já jsem tady v podstatě rezignoval, což u mě není vůbec standard, rezignoval jsem na dohled, vidíte, že tady nemám nic na dohled, žádná optika, dokonce ani venta, dohled 421 metrů, když tam dáte buchty, tak jste na 441 metrech, což je už OK. Z hlediska spotřebáků je to typ stroje a la AF-fáze Scharfutur, takže máte tady ty nekonečné velké opravy. Super, něco ušetříte a ušetříte také nervy. Takže pak jsem tady dal lékárnu, mám tam hasičák, ale samozřejmě s těmi buchtami to jde. Asi ten hasičák možná, že jako jednou, dvakrát jsem zahořel třeba jednou ze 40 bitev, nevím. Myslím si, že zhruba tak to bylo, takže možná, že malá opravanecká sada další se hodit bude. Teď munice. Munice vypadá následovně, počet munice je dostačující, 40 kusů, to jako fakt nevystřílíte. Mám tady dvě hejčka, ale asi nevím, jestli jsem je nějak vůbec použil. 13 APC-rek, stojí to skoro 5000 kreditů, takže myslete na to, že tohle to není prémia, který by vám vydělával kredity navíc. Takže pozor na to, navíc netrefujete, plus APC-rka, plus průbojnost, to všechno tohle to vám do karet moc nehraje. Jedině ta ústěvka 1180 metrů za sekundu. 25 tady mám APček, stojí to 1100 kreditů, takže nic moc, nějaké rozstřelování baráčku a tak dále, blendění. No, moc to nepřeháníte, no, ale s reloadem 13,2 sekundy a to tady mám tedy teď buchty, tak se to ani nějak moc přehánět nedá. Čtyřčlenná posádka, bratři ve zbrani, ostříží zrak, prostorová představivost, mám tady samozřejmě opravy, no ale mám tady takové libůstky jako koordinace, praktičnost, případně rušení či zachycení signálu, no a samozřejmě zvuková detekce nemůže chybět, stejně jako intuice, ještě tady mám u nabíječe ladění munice a potom perfektní granát. Pojďme na polní vylepšení. Polní vylepšení, mám tady terénní podvozek plus 7% zachování rychlosti při překonání všech typů terénu. Vy potřebujete vybustit ten standardní pohyb, tu mobilitu, protože ten základ je fakt strašidelný. To najednou budete mít pocit, že vás předjíždějí nehybné předměty. Jo. Úprava paralaxy, to znamená minus 3% z velikosti kruhu zaměřovače. No a hádáte správně, další je elektrický pohon periskopu plus 3% k dohledu, protože ten dohled by byl jinak standardně ještě horší než právě je. A pak tady mám ještě odstranění. Polstrování plus 5% k rychlosti otáčení korby a plus 2 km k maximální rychlosti jízdy vpřed, takže to je samozřejmě pro vás stěžení a ještě na pohyblivost mám tady do toho druhého slotu.
pojďme mrknout na pancíř, ten spodek tady v podstatě proti sedmičkám, osmičkám, ty vás bez problémů tam rozpářou na tu vanu. Ten vršek je jakoby horší, jenže pojďme si říct, že devítky, desítky, všichni tam jezdí full gold, takže každý tam má pene nad 280, na 290 na goldu, absolutně bez problému. No a hlavně ta bradavice, vidíte se na to 201, 204 mm, takže tady vás také rozpáře úplně každý. Já možná, že více než ten pancíř třeba na tom spodku, za mě je prostě problém třeba to sklopení. Já kolikrát jsem s tím bojoval a najednou najdete na nějaký hrbolek, šutříček a nepřítel prostě se vám směje do obličeje. No. Na té věži jinak jako tam to celkem zachytíte pěkně, jo. Podívejte se tady efektivka 390, jo, to je pěkné, samozřejmě tady si někdo třeba najde nějaké místečko, ale obecně stejně vás budou pálit do té bradavice, takže třeba z hlediska sidescrapu, vy když přijedete, když ukazujete tu pravou stranu z toho našeho pohledu, no tak vy první co ukážete, ještě než uvidíte na nepřítele, tak ukážete právě tu bradavici a hned vás tam nepřítel lupne a je to. Plus samozřejmě on vás také může lupnout takhle jako do těla z těch míst, takže zase při tom sidescrapu, no je to takové občas divoké, jinak jako svoje si to odvede, ne že ne, zepředu, z boku, tady asi nikdo nečekáme nějaké velké zázraky a to dokonce ani na té věži, že by člověk čekal, že tam bude větší armor, ale bohužel. No a ze zadu to chci jenom upozornit, když má někdo jako Gandalf třeba 105 pene na héčku, tak do té zadnice vás to hodně bolí, plus samozřejmě takové ty československé lehké tanky, jo, automatické kanony, no tak to bude také velká bolest. No a teď už bitvy, mapa Plzeň, první dvě minuty se tady prakticky nic moc nedělo. Tak už jsem si říkal, že se tady rozjedu a nejenom mě tam vystrašil ten typ 63, který tam číhal, ale překvapili jsme se navzájem a já s velkou dávkou štěstí, to říkám naprosto otevřeně, s velkou dávkou štěstí jsem otrfil takovéhle rány, skutečně s tímhle strojem jako nebudete zažívat. Teď mě napadá, že možná tam dám ještě jednu podobnou, nebo podobnou jednu, tak je takovou šťastnou, takže to vypadá jako když byste všechno trefovali, ale ne. Tady jaká krycí palba na tu IS-3, ale 430 objekt, ten si na mě tady vyjel a nedostal ani jednu, tak to jsem trošku nečekal, ale OK. Tady IS-3 po mě vystřelila, takže já ji tam tu pozornost oplatím za 524, kdyby takovéhle roly vám padaly po každé, no tak 130 mTT tedy není úplně bez šance, že by vás nějak zaujal, ale to se skutečně neděje. Hlavně jste schopni třeba takovouhle ránu, jako jsem dal na tu IS-3, jste schopni ji nedat. Jako třeba na tu ST-1, viděli jste pěkně, ano, nebylo to plně doměřené, ale prostě z boku ten tank na kolik, 150-160 metrů. No a pak najednou máte tady oranžovou a ST1 to dostane za 477 na tu kopulku. Samozřejmě opět jsme u toho, kdybych to samé vyzkoušel střílet na něj pětkrát do stejného místa, tak další čtyři rány už prostě neprojdou, respektive tři tak netrefí a další neprojde. No ale tak jednou za čas se poštěstí. Já jsem tady trošku v prekární situaci, lehce jsem doufal, že naši se společně se mnou posunou, ale neděje se tak. No a ještě tady ta ST1, takže nemám zájem, aby tam nabil gold a šoupnul mi tam prostě ránu za 440, 460 a nebo více. Je zpětka, doufal jsem trošku, že vyjede, ale nějak ho to asi zastavilo, nejspíš dostal track, takže bohužel ne. Tak dáváme za 482 a pěkný zápal, takže to bylo sympatické, více takových ran. No a vy takhle postupně, alespoň já to tak měl s tím TTčkem, se takhle jako postupně získalo to poškození, takže když jsem měl na konci, já nevím, 3, 3,5, 4 tisíce, tak to bylo díky tomu, že jsem tak nějak jako, ne že byl v centru dění, ale zkrátka čekal jsem na tu příležitost, kdy tam můžu dát za tu pětibábu a někdy to čekání bylo prostě 10 sekund, někdy bylo 20, někdy půl minuty, někdy třeba i minuta. Spolehal jsem třeba na to, že jsem se snažil se despotnout, abych pak mohl toho nepřítele, řekněme, nějak unudit. A on si řekl, to TTčko už tam není, nebo někde už mě nezajímá, nemůžu ztrácet čas. Tak právě to ztrácení času, když nepřítel na tohle to slyšel
a už se vám pak nevěnoval, tak pak jste schopni něco tady vyprodukovat. Vidíte, že já na to ST1 nechci mu dát tu šanci, aby mi dal tu ránu, protože on buchví, co ze mě vidí. Minimálně ze mě vidí tu bradavici na levé straně, takže tohle je vlastně pozice neúplně výhodná. Za zadkem mám někde tu T30, takže také nemám zájem úplně ji provokovat a za 750 dostat. Chvilku se tady takhle jakoby nic neděje, já se snažím občas tam bliknout, spotnout tu ST1, případně čekám, jestli náhodou třeba by tady Panther nechtěl nějak vyjet. No teď jsem se spotnul a najednou tady Defender, OK. Dostávám od ST1, cinkám Defendera, dobře, tohle to bylo moje neumětelství. A co dělám? Peláším pryč lidičky, pryč. Ještě že mám ty přídavné rakety, 10 sekund to použiji a... Jsem z maléru pryč. Tam sice vyjel ten želvák, ale upřímně Bůh ví, jestli by tam vyjel, když bych já dostával na tlamu. Ještě ho tam Panther nějak prudí. Takže skutečně dobře, že jsem odtamtud zmizel. Snažím se tomu želvákovi pomoci, ale nevím, jestli tady nějak bude k trefení ten Panther. On samozřejmě, co udělá, no nevyjede. I když jsem se nespotl, tak nevyjede. Takže zkouším znovu, dávám tam zase boost, aby to jelo, dávám si bacha hlavně na tu T30, to bych nerad, jenže ta mulda je tady taková, že vy to stejně musíte jakoby objet celé a ještě ten Panther navíc vyjel tam, kde já jsem předtím mířil, ale tam už nejsem, takže velká smůla. 9-6, Panther už to má za sebou, ST1 nechám tam borcům Cannonwornovi a Renegadeovi, snad to zvládnou a já bych se tady rád zajímal o tu T30. Protože přece jenom ta je pro mě přístupnější z hlediska pancíře. Ale tahle ta střelba na, řekněme na, no vlastně na blinda, pořádně jsem neviděl, tak naslepo, tak ta se nesetkala s úspěchem, já jsem trefil jenom nějakou tu muldu tam. A on si myslí asi, že jsem tady, takže přijdu, plácnu, sice jenom za 250, ale dodělávka důležitého nepřátelského stroje. Tak, teď se potřebuji opět jako vždycky despotnout. To s tímhle svým strojem praktikujte dost často, počkejte si na to, než se despotnete. A pak teprve někam vyražte. Ještě tam někde želva, pak Vipera, plus Artina nebezpečná a samozřejmě Burák. Předpokládám, že ten Burák i ta želva jsou u toho Goncala, někde na tom je 9, což je, koukám, i Vipera. Ten Burák by se teoreticky mohl vrátit, ale jinak jak ta Vipera, tak Tortoise asi budou tam. Takže já si tady můžu buď dojet pro Artinu, nebo zkusit ještě tady nějak ublížit nepřátelům. Bohužel jsem začal přebíjet na pomocí intuice na APCRka, ale vyplatilo se, dal jsem za 509, pustil jsem trošku Tortoise žilou. Tamhle ten Burák, takže už v podstatě nemám tady nic na práci, než trefovat případně někoho, kdo se spotne. Zkoušel jsem tam na blinda, no ale vidíte, že moc to k ničemu asi nebylo a hlavně kredity, no. V závěrečné tabulce se mrkneme, jak jsem obstál finančně. Říkám si, že někde ta Tortoise nebo ten Burák tam asi budou a budou sem čučet. Tak, Burák je tamhle. No, to jsou rány, které prostě naprosto ten tank jako vyzdvihují, ale lidičky, proboha, fakt to dělo je schopné netrefit takové věci, že byste nevěřili. Pak dáte takovouhle šotu, ale pak se na vás ten tank prostě vyřádí. Tortoise, že bych dal ještě tu jednu ránu, domířím, no ještě to nebylo plně stažené, ale za 542, tohle to chcete. Tabulka má po Plzeň tanky stát druhé třídy, jinak to tady mám bez medaile. Nakonec jsem byl první na poškození. Ale stačí, abyste někde něco netrefili a jdete o 500 dolů a rázem nejste první a pak v lepším případě druzí. Ta bitva, byť netrvala 15 minut, tak pořád nebyla krátká, jo? 9-minutová hra, tak to samozřejmě vám vyhovuje. Vy potřebujete hlavně přežít logicky, abyste mohli něco nastřílet, pak to jakoby může fungovat, ale
Jakmile se při vás přežene pětiminutová hra, kde by vám muselo všechno sednout prostě dynamicky, vám to lézt před dělo všechno a tak dále, abyste něco nastříleli, jako bez problému můžete také mít bitvu, kde dáte 1500-1200 poškození. Jo. I to se prostě stává s tímhle tankem. On jak je pomalý, jak to nemá to DPMko, nemá nějak extra pene, prostě všechno tohleto dohromady dělá koktejl, kdy vás asi spousta bitev nebude úplně bavit. Teď se podíváme na bitvu číslo 2, mapa step a desítečky, takže co tady s desítkami? Já jsem v podstatě přijel tady za tím jak pancerem, já jsem chvilku zaspal začátek, já nevím, 20-30 sekund a on tady pak byl rychleji než já. Jak potřeba k tomu něco dodávat? Prostě nic. Fakt je to pomalé, no. Fakt je to pomalé a nemůžete si představit na začátku, když nemáte ještě to polní vylepšení, případně tam nedáte turbo. Budete se ploužit. Neskutečně se budete ploužit. A ono to není jenom o tom útočení, ale je to také o tom, kdy třeba chcete zdrhnout z nějaké pozice. A to vám to neumožňuje. Takže dávám tady první pohon. Pohonou jednotku jsem použil. Víte, že za chvilku můžu znovu. A tak to tam šoupnu znovu. A teď to není z toho důvodu, že bych tam jakoby potřeboval být rychle, ale zaprvé, aby mi něco z nepřátel ještě zbylo, protože naši už tady začínají pušovat. Ale také je to proto, aby nepřítel třeba nestačil ujet, což se mi kolikrát podařilo, že právě, že jsem zapnul ten boost, tak vlastně nepřítel najednou, ježišmana, on už je tady, takže zase za ten shooter a jako zkoušel tam ještě z posledních sil něco udělat. To, že nezajel ještě dál, což by udělal, kdybych já tam nedorazil, takže i takhle se to dá uchopit, ale ne vždycky samozřejmě se to potká s nějakým výsledkem. Vy samozřejmě potřebujete být společně s tou první linií ti, kteří jako no prostě jedete s tím útokem, jo? Vy nemůžete zůstat někde vzadu, někde, kde prostě budete snipit na dálku nebo něco, vám zbyde pár set damage pro jako nástřel. Na to hrát nemůžete, vy potřebujete střílet do tanků, které mají ještě dostatek hápek. Ideálně nejsou nějací opancerovaní, třeba ta kaděbutka. Ta by šla, doměřuji, než se uvědomí, že je spotnutý, respektive on už tak sekundu dozadu už to asi pochopil, ale naštěstí nechal se trefit. A teď tady to je 30. A vidíte, že já nemám nic moc nastříleno, beru to APCerkem. Tak šup, vystřel. Čekám, než trošku vyplave ta T30. No a tady taková rána, stejně jako v té bitvě v Plzni nebo na Plzni, tam jako, to jsou takové rány, které nechápete. Stejně jako nechápete ty rány, jako jsem tam na tu E75 zkoušel a mnohé jiné další. A pak vám vyjde takovýhle jako nesmysl. Takže s tímhle strojem určitě chce to zkoušet, no. Ale tak jako zkoušet ve chvíli, kdy nemáte na koho jiného střílet a není ani v dohledné době někdo, na koho byste mohli střílet. Což samozřejmě někdy se někdo vyplave a vy prostě nemáte nabito, nabijíte a nepřítel prostě skape, ale ne vaši jaksi rukou. Protože vaši spojenci přijdou, udělají flus a je po sraně. E50 mě tady chtěla otravovat, což se jí nepovedlo, jednou jsem dal Horimu tu ránu, vyměnil jsem to za to, že mi dá tu jednu ránu, což je OK, mohli jsme se aspoň trošku posunout. Teď tady je rána na T54D, ale myslím si, že kdybych neměl APCerka, tak mám smůlu. Takovéhle prostě rány od boku to dává úplně jako nesmysl. Úplně nesmysl, a na druhou stranu říkal jsem si, tak co, dávám tam bitvu, kde budu mít prostě 1400 damage a jak tam z 12 případů 8x netrefím. Prostě stačí slovně a nebudu vás trápit. A možná, že ať si to jako odžijete sami. Třeba vy dostanete model TTčka takový, který to v takovéhle míře nedělá, ale já vám skutečně se snažím popsat tu realitu tak, jak ji jsem navnímal a prostě znám s tímhle strojem. No a nakonec najednou máme jako 3000 damage, což ano, s devítkou, s hevinou, to není žádný zázrak, ale věřte mi, že nějaké velké nástřely s tímhle tankem, že byste měli
Vy nemáte dohled, takže si teoreticky na konci třeba nic nespotnete. Nebo na konci nic nedojedete, pokud nemáte ještě ty přídavné rakety jaksi vyplácány. A i tak to je jenom na 10 sekund, že? Takže máte nějakou murovanku, já nevím, malinovku, no tak vám to stejně moc nepomůže. Jako trošku jo, ale stejně se neposunete na té mapě nějak moc výrazně. Viděli jste tady na tu ránu na toho Super Conquerora, to je prostě paráda. No a tak aspoň na tu kadibutku 3, 2, 1... Pic. Vidíte, že jsem ještě čekal, abych náhodou se nějak nezhoupil a nedal to do země, i to se prostě stává. Takže nakonec jsem se tak nějak jako uplatnil, ale chtěl jsem říct, že s devítkou, s hevinou, samozřejmě 3000 damage, žádná velká paráda, ale s tímhle strojem uvidíte, že to budete skutečně jak na vlnách totálních, jednou, no nebo říká 5000 damage, jo, nebo jednou 3,5, 4 a pak prostě 12, 14, no. Něco šíleného, zapomeňte na nějaké stabilní výsledky. Závěrečná tabulka, mapa, step. Tankista druhé třídy, trošku jak přes kopírák, bez medaile, druhý na poškození. Co vám zaručí, že budete nějak takhle výše nebo vysoko v té tabulce? No za prvé to, že vaši spoluhráči nebudou úplně nějaký excelentní a nějak jako se všichni seřadí, podívejte se tady 2-9, 2-8, 2-5, 2-6, 2-1 damage. U takového výsledku samozřejmě vy můžete být nahoře, ale k tomu ještě musíte samozřejmě přežít a musí to být mapa, na které se vy dokážete pohybovat tak, že prostě dojedete někam. Je to samozřejmě o tom, jaké nepřátelé máte proti sobě. Když se podíváte, já tady trefil jednu kadibutku, druhou kadibutku, konkurenční TT-čko, E50-ku, T-54-Dčku, Dčko, Hory 1, T-30-ku. To nejsou nějak extra opancéřované stroje. Kdyby tam místo nich bylo něco jiného, no, asi by to byl také jako problém. Ještě závěrečná část, 12 střelů, 10, 9 zásahů, 8 průstřelů, to byla skutečně, řekněme, vysoký stupeň úspěšnosti, jo, až nezvykle. 50 000 za munici, on se to nezdá, prostě dáte tam pár goldů a ha, to jede. Naštěstí to zachránila odměna za plnění misí akcí, jinak by byl minusu kolik, nějakých 11 000, což jako pořád s devítkou je OK. Na druhou stranu nebyla tam spotřební doplňka, respektive žrádelkoš, takže to by bylo už pak 31 000 a to už tak málo není, takže dynamika vlastně té bitvy mi také nahrávala, že najednou se to nerozpadlo všechno, ale tak nějak postupně to odpadávalo. TT-130M, rovnou pojďme na to, co je to za stroj, nebo jinak, je to stroj, za který se vyplatí dávat XY žetonu z Battle Passu, není tam něco lepšího? Určitě tam je něco lepšího. Já nebudu se teď věnovat tomu, jaké stroje jsou tam lepší, už jenom proto, že může to být později doplněno, zupdatováno a zkrátka půjde se na něco jiného lepšího, jako takhle. Rovnou vypálím, Charfutur je určitě lepší, než si pořídit tohle těžáka, ale nechci srovnávat těžák a střední tank. Problém sklopení dělá, problém rychlost, ta se dá ale nějak vyřešit. Dohled je spíše otravný, ale občas se hodí, ale nemáte. Chování dělá jako na houpačce, ale spíše drhnete zadkem o asfalt dole a výjimečně vás to vyveze nahoru. Tenhle ten stroj, není to jako plná nouzovka, nebo prostě, že byste plně jako z toho šíleli, ale budete mít bitvy, kde si řeknete jako cože? Jak to, že jsem to netrefil? Tak zhruba takové je TT-130M. Napište určitě do komentářů, jestli vy jste za něj žetony zaplatili a teď si ho užíváte, nebo prostě jste dali 2-3 bitvy a řekli jste ne, tohle snad schodím ze skály, už to nikdy hrát nebudu, a nebo něco mezi. Pochlubte se, každopádně můžete se také pochlubit tím, že dáte palec nahoru pod tuhletu recenzi, pokud vás zajímala, pokud pro vás byla pochopitelně užitečná. Tak to je všechno, díky moc za pozornost, mějte se, já se budu těšit u dalších recenzí za samozřejmě také mých replayů či návodů z vodka.